Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na motorku Royal Enfield BR 650. Už na první pohled jde vidět, že tady je scrambler. Máme krásný kulatý světlo, ledkový, drátěný vyplítaný kola, široký řídítka s razdičkou tady máme, kožený sedlo od Royalu s jejich logem, je ve výšce 830 mm, což i menší postavy podle mě úplně v pohodě došáhnou, protože je to fakt jako na pohodu. Já mám nějakých 183 cm a mám tady ještě hodně velkou rezervu, takže to si myslím, že je super. Na našem půjčeném scrambleru máme jinačí výfuk laděnej a máme měkčí zadní tlumiče. Na tom výfuku je zajímavý to, že není jako klasický scrambler, jak jsme zvykli u konkurence, že nejsou hnedka takhle pod sedlem, ale máme ho níž, takže je dobrý, že si sem dají dát nějaký tašky třeba a dá se s touhle motorkou vyjet i nějaký další výlet nádrž, která pojme 13,7 litrů benzínu, což je podle mě dobrý tady v téhle kategorii. Na plnou nádrž to ujede kolem 300 km a spotřebu to má nějakých 3,7 litrů. Srdce motorky je vzduchem a olejem chlazený motor od Royal Enfieldu, objemu 648 kubických centimetrů. A výkon toho motoru je 47 koní a 56,5 Nm krouťa, což jsou slušné hodnoty na takový oldschoolový motor, bych řekl. Vepředu máme tlumiče Showa, 43 mm průměr, přední zdvihy jsou 130 mm, což na scrambler je docela málo, bych řekl, ale na nějaký ty lehké polní cesty a lesní cesty to úplně bohatě stačí. Vzadu pak máme zdvihy 115 mm. Spojka lanková, jde krásně dvouma jedním prstem. Za mě úplně super. Ten scrambler prostě vypadá fakt krásně. Už jenom to ledkový světlo moderní, který vypadá prostě hezky, svítí to dobře. Ten jejich budík za mě úplně super, jde krásně vidět, teďka mě tam svítí přímý slunce a je to úplně paráda na tom něco dělat. Jo, máme tady všechno, spotřebu, ujetý kilometry, tripy, všechno, co člověk potřebuje. To je vlastně jediná víceméně elektronika na té motorce, co tady máme. Vepředu tedy máme 19-palcový drátěný kolo a vzadu pak máme 17, což je typický pro scrambler. Ty vole, to neřekl. Což je vlastně typický tady pro tenhle typ motorek. Brzdy jsou potom od firmy Bybre. Myslím si, že za cenovku 200 000 korun je to úplně krásný bike. Klasický a i s tím klasickým vzduchem a olejem chlazeným motorem. Za mě fakt super. Převodovka tady úplně hladce, ty kvality tam padají sami. Jediný, co mě tady tak jako překáželo při té jízdě, tak byl tady tahle krytka, protože když člověk vlastně tam má tu nohu na špičkách, tak mi to tady dost zavazí, abych měl tu nohu jako v přirozený poloze, jo, na té motorce. To je tak jako jediný, co mě na tom překáželo. Ze stupaček vlastně jdou i sundat tady ty gumy, což se do toho terénu hodí, že jo, líp na tom ta bota prostě drží. Není tam potřeba ani žádný šroubek, jsou tam vlastně takový trny, který se tam potom jenom zase zpátky nacvaknou. Tak, máme to tam zpátky. Můžeme si poslechnout zvuk té motorky. Tady máme krásnou ukázku rozbitý cesty český a ten podvozek si s tím fakt poradí úplně bravurně. Tady pak máme joystick vlastně, kterým si můžeme ovládat takhle ty tripy, ujetou vzdálenost, třeba napětí na baterce, kolik zbývá do servisu. Jo, je tam všechno důležitý. Hmotnost vlastně nějakých 214 kg. Když jsou plně natankovanou nádrží 13,7 litrovou. Což je taky super, to není úplně malá nádrž, bych řekl, na scrambler. Takže za mě jako super do práce, na ježdění po městě, je to fakt super bike. Říkám, za mě se tam podle mě dají dát i tašky, určitě Royal Enfield nějaký nabízí a dá se s tím i pohodlně cestovat. To sedlo je měkoučký, je dlouhý, takže jako místo na něm je hafo. Brzdy na daný výkon toho motoru jsou taky dostatečný. Přední je teda trošku měkčí, jo, ale
potom když se za ní vezme, tak jako zastaví ten stroj. Což je super. Zadní ta je, bych řekl, že je o trošku víc ostřejší než ta přední. A musí se na ní jako víc s citem, ale jinak v pohodě. Spojka jedním prstem. Motor, jo, tady na 460, úplně v pohodě, 3000 otáček. Tam dá tady 5, tomu motoru to vůbec nevadí, jo, jako necuká nějak, je furt takový sametový, jako jeden z těch 55 na 5, na ty motorce vůbec to nevadí, že bys, nejde cítit jako, že by se nějak s tím trápila, jo, a naopak bych řekl, že tady ty nízké otáčky má radši než ty vyšší. Jo, a když za to vezmu, tak jako pěkně plynule to zrychluje, od spodu to má fakt dobrý zátah. Za mě jako je to dobrý točit do těch maximální 6, pak už to jako nemá úplně nějaký význam, že by to nějak jako extra jelo víc. Ale na první dojmy jsou z toho fakt jako dobrý. Říkám, je to klasická motorka na kokačku, jo. Žádnej trháč asfaltu, prostě pohoda. Ten budík je fakt, já se na něj nemůžu vynadívat, ten je fakt jako nádherný. Ty motorce to úplně jako strašně sedí. Přehlednej, všechno důležitý tam mám, takže co víc chtít. Je tam vlastně otáčkoměr, největší kolečko, menší je palivoměr. Máme tady zařazenou rychlost a rychlost. Pak tady máme celkový nájezd kilometrů. Máme tady hodiny, blinkery teda ty jediný mě tam vadí, že jsou tak jako dost nízko, třeba tady takhle dole to bliká, jo. To bych dal jako trošku výš na tom displeji, ale to je jediný, co bych mu vytknul. Je to teda Scrambler víc zaměřený na silnici, bych řekl, protože ty zdvihy nejsou nic extra, prostě není to na nějaký hard offroadový jízdy, jo, prostě fakt jenom ta lehká šatolinka, tam se bude cítit jako doma, si myslím, a na asfaltu, no, jako úplně v pohodě. Jo, tady je super, že ta motorka vás vlastně nenutí ani nějak rychle, jo, protože se kocháte, vychutnáváte si tu jízdu o tom motoru, ten si krásně tak jako brumlá pod váma, jo. Když se dostanete na ty 4000 otáček, cítíte trošku do zadku vibrace, ale to říkám, jenom se ozve ten motor, že tady vlastně je. Jinak nic hroznýho, žádný vibrace do stupaček jako nepocituju, otravný, do řídítek už vůbec ne. Takže super. Kdybyste o ní měli někdo zájem, dejte si vyzkoušet. Máte to na 2 hodinky zadarmo a udělejte si sami obrázek. Já fakt, jestli hledá někdo nějakou klasickou motorku, ne úplně do terénu, ale zvládne jako tu šotolinu, tak tohle to můžu doporučit. Je to fakt kochací motorka. Hezky vypadá, ten design se jim fakt povedl, úplně jednoduchý. Takže si myslím, že můžu doporučit, no, pro lidi, co hledají nějakého klasického scramblera. A nemají úplně ambice jako jezdit extra náročný offroad. Tak mi dejte vědět do komentářů, jestli už jste motorku zkoušeli, byli jste se na ní projet, co na ní říkáte vy. Jaký vy z toho máte dojmy. Já osobně hledám právě nějakou takovouhle motorku na kokačku, když pojedu sám, bez ženy, bez kufru, jen tak se projet, tak se říká, kolem komína. Tak si myslím, že tohle je vhodný adept na takovýhle využití. Tak a my se tady zase trošku rozjedem. Jo. A už jsem mu nechci, už to moc nezrychluje, jo.
zase není to asi úplně plnohodnotná recenze motorky. Měl jsem půjčovat jenom na chvíli. Jsou to spíš takové jako moje první dojmy z toho, jak ta motorka funguje, jak se na ní sedí, jak se na ní jezdí, brzdí. Fakt jenom ten první dojem z toho. Jo, kdyby člověk měl zase třeba půjčenou na týden, mohl by ho vytáhnout někam na nějaký trip, zase by jako našel dalších spoustu věcí, co by se tady dalo vypíchnout, ať už plusy, ať už minusy. Ale teďka musím říct, za ty 2 hodinky, co to máme, tak ten první dojem je fakt dobrý. Celkový jako zpracování ty motorky je to takový standard tady v této cenové kategorii. Royal Enfield ještě nabízí i spoustu 4 barevné kombinace tady toho béra. Je to tady ta krásná, nevím jestli spíš zelená nebo asi zeleno-oranžová barva. Ta se mi líbí asi nejvíc, pak je tam nějaký Golden Black nebo něco takového. No má prostě další 4 varianty. Jediný, co jsem nezkoušel, tak bylo ta navigace v tom displeji. Na to jsem neměl čas to tady nějak zjišťovat, spojovat. Takže to jediný jsme jako nezkusili. A já se s vámi pro tohle video rozloučím, doufám, že se vám líbilo, že vám to něco dalo a říkám, doporučuji si V-Ride vyzkoušet, je to fakt parádní motorka a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím čus! What you wanted, you can feel it.